Takže teď bychom se podívali na Philipsovu křivku a takzvané Nairu. Nairu v podstatě znamená míra nezaměstnanosti nezrychlující inflaci. Ano, míra nezaměstnanosti nezrychlující inflaci, takzvané Nairu. A my si to Nairu musíme v závislosti na té Philipsově křivce nějakým způsobem vysvětlit. Jo, o co vlastně půjde? Půjde jakoby o to, že si musíme dokázat vysvětlit takovýhle obrázek, jo, který vlastně právě to Nairu zobrazuje. Tenhle obrázek, ten jsem si půjčil ze stránek Centrální banky Indie a my v podstatě si takovýhle obrázek, který vlastně oni tam taky mají v jednom dokumentu, kde se právě Nairu vysvětluje, tak si ho musíme taky vysvětlit. A ten náš obrázek, až si ho vlastně vysvětlíme, tak by měl vypadat právě přesně takhle. Jo? Takže půjdeme na to. Takže o co vlastně bude? My vlastně použijeme nějaký Philipsovy křivky, aby jsme si to Nairu nějakým způsobem vlastně vysvětlili. My vlastně použijeme takovou tu druhou verzi, respektive jak se někdy taky říká, tu rozšířenou verzi Philipsovy křivky, která vlastně tady na té ose má nezaměstnanost, to znamená U, ano, nezaměstnanost, a tady má inflaci, to znamená P, ano. Takže nezaměstnanost a inflace a obojí je v procentech. Takže procento nezaměstnanosti, procento inflace. Tak a teď vlastně si nakreslíme tu Philipsovu křivku, tak jak oni ji v podstatě jakoby, nebo tak jak je víceméně, by se dalo říct, odvozená vlastně jakoby z reality. Jo? A ta Philipsova křivka je prostě takhle klesající. A teď vlastně půjde o to, že tady vlastně ta Philipsova křivka, a ji teda označím jako PC1, jo, jako Philipsova křivka 1, protože my jich tam budeme mít víc, jo, PC1, Philipsova křivka 1, a ta Philipsova křivka tady se nachází na nějaké míře nezaměstnanosti a tomu se říká takzvaná přirozená míra nezaměstnanosti. Ano, U s hvězdičkou je takzvaná přirozená míra nezaměstnanosti. Jo? Přirozená míra nezaměstnanosti znamená, že v té ekonomice, která se nachází na přirozené míře nezaměstnanosti, se vyrábí přesně potenciální produkt. Jinak řečeno, pokud ta přirozená míra nezaměstnanosti je, já jim řeknu, 6%, tak pokud je v dané ekonomice, to znamená v té dané zemi, 6% nezaměstnaných, tak se vyrábí takzvaný potenciální produkt. Jo? Tak a z tohohle vlastně my jakoby budeme vycházet z té přirozené míry nezaměstnanosti. Budeme předpokládat, že jsme tady v tom bodě. To znamená, teď v tu chvíli je v podstatě inflace nulová, jo? 0%. Takže je 6% míra nezaměstnanosti a inflace je nulová. Ono právě jako by to ten pohyb vlastně po té Philipsově křivce hodně souvisí s inflačním očekáváním, jo, ke kterému se za chvíli dostaneme a taky se vysvětlíme. Jenom teď ještě řekneme už dopředu, že vlastně tahle ta křivka má inflační očekávání 0%. Jo? To znamená, je s tím prostě spojený inflační očekávání 0%. Jo? Jo, za chvíli dojdeme k tomu, co to vůbec znamená. Tak, teď vlastně předpokládáme teda, že jsme v tomhletom bodě. Jo, označíme to jako bod A, jo, tenhle ten bod. Tak, a teď je vlastně o to, že teda v té ekonomice je 0% míra, nebo 0% inflace, ale inflace je 0%, ale je 6% míra nezaměstnanosti, což je takzvaná přirozená míra nezaměstnanosti, jak jsme si říkali. Jenže dejme tomu, že v podstatě vládě se to bude zdát, že ta nezaměstnanost je moc velká, tak v podstatě s tím něco začne dělat. A budeme předpokládat, že například vláda udělá to, že zvýší vládní výdaj na nákup statků a služeb, například. Jo? A to vlastně znamená, že začne, jo, řekněme, poptávat počítače. Jo? Pochopitelně může poptávat cokoliv jiného, jo, my si řekneme třeba počítače. To znamená, zvýšení vládních výdajů na nákup statků a služeb znamená, že prostě vláda chce nakoupit víc počítačů do škol, jo, a tím pádem, že jo, za ně musí zaplatit, a to jsou právě ty vládní výdaje na nákup statků a služeb, jo. Když ta vláda vlastně, že jo, začne jakoby nakupovat ty počítače, to znamená, že tady máme vládu, tady je, že jo, nějaká firma, která ty počítače vyrábí. Vláda přijde, tadyhle dá ty vládní výdaje na nákup statků a služeb, třeba vyvýší, řekněme, 1 milionu korun, jo, tak dá té firmě 1 milion korun,
A ta firma musí vyrobit ty počítače a dát je vládě. Že? A ta firma, pochopitelně, když dostane takovou velkou zakázku, tak dělá co? No, že začne najímat pracovníky. Jo? Takže najímá pracovníky. No a když najímá pracovníky, že jo, tak tady pracuje teda víc lidí, takže vyrobí vlastně tu zakázku. Jo? To znamená, ty počítače za milion, no a ty počítače dají vládě. Jo? Pro nás je ale hlavně důležité to, že ta firma začala najímat pracovníky. To znamená, ta nezaměstnanost se začne snižovat. Jo? A sníží se, řekněme, jo, tadyhle na U1, jo, a nevím, řeknu třeba 4%, jo, dejme tomu. Teď ale vidíme, že ta Philipsova křivka vlastně jakoby říká, že když se takhle snižuje nezaměstnanost, tak dochází ke zvýšení inflace. Jo? Tak já tady napíšu, řekněme, 2%. Jo? Tak. Došlo vlastně teda ke zvýšení inflace. Jinak řečeno, ty statky v té ekonomice jsou prostě dražší. Teď ale otázka, co to jakoby bude vlastně znamenat. Jo? Takže jsme si ukázali tohle, že vlastně jakoby ta firma najímá ty pracovníky, tím se sníží nezaměstnanost a dojde k inflaci. Jenže jakmile se v podstatě jakoby zvýší inflace, tak to znamená, že všechno v té ekonomice, jo, je vlastně dražší. Jo? Kde došlo vlastně k inflaci, to znamená růst cenové hladiny, to znamená všechno je prostě dražší. Jo? No a co to vlastně znamená? To znamená, že vlastně lidem začnou klesat reální mzdy. Reálná mzda se počítá jako dvojité V lomeno P. Jo? A to znamená, že pokud původně, jo, dostávali lidi v práci dvojité V 10 korun, to znamená, to je jakoby ta jejich klasická mzda, jo, dostanete v práci 10 korun, to je takzvaná nominální mzda dvojité V. No a pokud cenová hladina se vztahuje jakoby ke všem statkům vlastně jakoby v ekonomice, jo, tak v podstatě budeme předpokládat nějakou ekonomiku, jo, máme nějakou ekonomiku, jo, kde prostě můžete kupovat třeba, jo, jenom rohlíky. Jo, takže ta cenová hladina, když jsou tam jakoby jenom rohlíky, že jo, v té ekonomice, tak se to vztahuje jenom k rohlíkům, jo, tak to vlastně znamená, že pokud cenová hladina byla jedna, tak dejme tomu, že rohlíky prostě stály korunu, jo, a tím pádem, když člověk vydělal 10 korun a rohlík stál korunu, tak si mohl dovolit 10 rohlíků, že jo. Jenže teď je problém, že vlastně lidi pořád vydělávají 10 korun, ale došlo ke zvýšení nebo ke zvýšení té ceny, té cenové hladiny o 2%, to znamená na 1,02. Jo, a teď je otázka, kolik jakoby si vlastně oni těch rohlíků můžou koupit. Jo, asi je jasný, že si vlastně jich můžou koupit méně. Jo. Když to vlastně vydělíme, tak to je nějakých 9,8 rohlíků. Jo. To budeme předpokládat, že to jde, jo. Prostě pro nás je to podstatný to, že když dojde ke zvýšení té cenové hladiny, tak prostě těch rohlíků se koupí méně. Jo? Jenže to se tím zaměstnancům nebude líbit, že jo, a oni chtějí zase mít tolik peněz, aby si mohli koupit 10 rohlíků, no tak půjdou, to 1,02 tu zůstane, že jo, tak půjdou ale za těma zaměstnavatelama a řeknou jim, hele, jo, ty rohlíky jsou teď o 2% dražší, tak nám taky přidejte 2%, jo, a oni jim taky přidají 2% na 10,2. Jo, a teď, když to vydělíme, 10,2 lomeno 1,02 je zase 10 rohlíků, jo. Jak řečeno, jeden rohlík stojí korunu, nebo 1,02 koruny, a lidi vydělávají 10,2 koruny, takže když se to vydělí, tak zase mají na 10 rohlíků, jo, peníze. Jenže teď je problém, že došlo vlastně ke zvýšení těch mest, jo. To znamená, došlo ke zvýšení vlastně těch mest, tadyhle vidíme z 10 na 10,2, jo. Prostě došlo ke zvýšení, jo. Prostě zvýšilo se dvojité V. Co to ale znamená? No, že když tady máme firmu, že jo, a v té firmě teď rostou vlastně ty mzdy, jo, tak ta firma začne dělat co? No, firma začne propouštět. Jo, firma vlastně propouští. Jo, takže začne vyhazovat prostě ty zaměstnance. Jo, jakmile ale začne propouštět, jo, protože jim teď platí hodně vysokou mzdu, tak si tolik zaměstnanců nemůže prostě dovolit, jo, takže je vysoká mzda, to znamená, že firma teda propouští, ale jakmile firma propouští, tak zase začne růst nezaměstnanost. Jo, tady odsáň zase sem. Jenže teď vlastně ona jakoby neporoste, ta nezaměstnanost tím stylem, že bychom se vraceli takhle sem do toho Ačka, ale tady z toho Bčka, tady z toho bodu, se vlastně budeme vracet sem. Jo, a skončíme tady. Jo, to znamená, jinak řečeno, my prostě předpokládáme, že došlo k růstu
nezaměstnanosti, to znamená, ta nezaměstnanost se vrací sem, jo, došlo k růstu nezaměstnanosti, ale na úrovni 2%. A otázka je, proč na úrovni 2%? Jo? To znamená, to je právě daný takzvaným, jo, říká se tomu, adaptivní očekávání. To je právě, jak jsme si říkali, že ta inflace je jakoby spojená právě s očekáváním, nebo respektive ta Philipsova křivka je spojená s očekáváním, jo, taky můžeme říct. To znamená, že pokud v roce 2011 byla inflace, řekněme, 2%, a člověk, no, tady máme člověka, a ten člověk jakoby se snaží odhadnout, jaká bude inflace v tom následujícím roce, tak pokud teď je vlastně 1.1.2011, ten člověk se snaží odhadnout dopředu, jaká ta inflace může být, tak pokud použije tzv. Adaptivní očekávání, tak to znamená, že on se jenom podívá na inflaci v minulém roce, no a řekne si, no tak v roce 2012 bude stejná, taky 2%. Jo, to znamená, on ji vlastně jakoby takhle převeme. Převezme, jo, jenom se podívá do minulého roku, zjistí, aha, 2%, no tak ty budou taky 2%. Jo, takhle funguje adaptivní očekávání, nebo taky se to někdy říká zpětně hledící očekávání, jo. Když se jenom takhle podívá naspátek a tu inflaci převezme, jo, z minulého roku, jo, nic víc, jo, nehledejte v tom žádné složitosti. Prostě jenom se podívá do minulého roku a inflace, a řekne si, inflace bude stejná jako minulý rok, jo. To znamená proto, vlastně on teď už jakoby očekává 2%, jo, a tato Philipsova křivka byla spojená s očekáváním 0%. Ale teď už vlastně ten člověk očekává 2%, to znamená, on vlastně pojde o to, že ta Philipsova křivka se začne jakhle šoupat nahoru. Jo? To znamená, tady když očekával 0% v tomhletom bodě, tak teď už v tomhletom bodě, jak jsme se takhle vrátili, očekává 2%. No jak to naznačíme? No tak, že vlastně tu Philipsovu křivku takhle posuneme nahoru. Jo? Takže na PC2. A s tím je spojený to inflační očekávání 2%. Jo? Tak. A to jsme se dostali sem do bodu C. Jo, a ty body jsou nad sebou. Jo, přesně nad sebou. Tak. No a teď je vlastně o to, že by se to mohlo úplně celý opakovat. Teď zase vláda si řekne, hele, nezaměstnanost 6%, to je prostě moc, to je moc vysoký, tak to pojďme snížit. Zase vláda začne nakupovat, nebo začne zvyšovat ty vládní výdaje na nákup statku a služeb, začne se nakupovat počítače, to znamená dá nějaký firmě prachy, ta firma začne najímat pracovníky, že jo, aby ty počítače vyrobili, začne najímat pracovníky, takže nezaměstnanost se zase začne snižovat, jo, a dostaneme se sem. No a teď se, jo, ta inflace dostane takhle třeba na 4%, jo, dejme tomu. Jo, jinak řečeno zase bude další 2% navíc. Jo, jo, takže byly vlastně jako 2%, takže teď ještě další 2% navíc, jo? Tak, no a teď v podstatě, jo, jde jakoby o to, že zase vzrostla cenová hladina zase o 2%, takže ty lidi zase budou mít, jo, ta cenová hladina zase znamená, že vlastně lidi budou považovat, když došlo vlastně k růstu cenové hladiny o 2%, tak lidi zase chtějí navýšit ty mzdy taky o 2%, aby měli pořád na stejný počet rohlíků, že jo? Takže zase jim navýší mzdy, no a to znamená, že firma zase bude navýšovat mzdy, protože ty zaměstnanci si to vynutějí, že jo? No a tím pádem zase firmy začnou znova propouštět a zase se ta nezaměstnanost začne takhle vracet. Jenže ten člověk, jo, v podstatě ví, že tadyhle v tom případě, v tom, jo, teď vlastně to bude vypadat tak, že jo, tadyhle vlastně teďkon jo, jsou jakoby v tom roce, jo, on zase jakoby začne uplatňovat teda to adaptivní očekávání, jo, a on v podstatě si řekne, aha, v tomhle roce byly tadyhle 4%, no tak tohleto rok budou zase 4%. Jo, to znamená, tohle by teď bylo jakoby nově zase další rok, rok 2012, a tohle je zase rok, tohle by byl rok 2013, jo. A zase on vlastně chce vědět, jaký bude v roce 2013 inflace, když se podívá do toho minulého roku, tam zjistí, aha, 4%, tak to převezme tady do toho nového roku, do toho roku 2013, jo, a teď jsme na začátku roku 2013. To znamená, jak ta firma vlastně propouští, tak se zase vracíme, jo, takhle sem, tady na tu úroveň, jo, a vracíme se zase na ty úrovni 4%, protože teď ten člověk už bude očekávat 4%. Jo, to znamená zase, to vlastně jakoby znamená, že v tom roce 2012 teda došlo k inflaci 4% a on se ptá,
Jo, on se ptá vlastně, kolik bude inflace v roce 2013. No a zase použije to adaptivní očekávání, znamená podívá se do minulého roku, do roku 2012 a zase to převezme. Jo? A řekne si, aha, tak to zase budou 4%. Takže teď už očekává ne 2%, ale 4%. Co to znamená? Ta Philipsa křivka zase jak šoupne nahoru. Jo, na PC 3 a to jsou nějaký 4%. Jo? A takhle by se mohli pokračovat pořád dál, dál, dál. Jo? Teď právě jde o to, že ty body spojíme a dostáváme takzvanou dlouhodobou Philipsovou křivku. Jo? Tak LPC, jo? To můžeme označit. Jo? LPC, to znamená dlouhodobá Philipsova křivka, a tady bychom mohli klidně napsat takhle jakoby SPC, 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 a to by znamenalo krátkodobé Philipsovy křivky. Jo, to je to S jako short, jo, takže to by byly krátkodobé Philipsovy křivky, a tohle je LPC, to L jako long, takže dlouhodobá Philipsova křivka. Jo, a teď je o to, co jsme jakoby vlastně zjistili, jo, co nám jakoby z toho tak nějak vyplynulo. Jo, všimněte si toho, že vlastně ta ekonomika se pořád tak nějak vrací prostě na tu přirozenou míru nezaměstnanosti. Jo, a sledujte, že vlastně původně byla kolik? Při přirozený míře nezaměstnanosti byla inflace 0%. Pak jsme se dostali do bodu B a z bodu B do bodu C. Zase zpátky na přirozenou míru nezaměstnanosti. Ale ta inflace jakoby v tom bodě C už byla kolik? 2%. Jo? No pak jsme vlastně jeli zase dál, že jo? Pak z bodu C do bodu tadyhle D a z bodu D tadyhle do bodu E. A ta inflace byla kolik? Teď už byly jakoby 4%. Jo, sledujte, jak to jde pořád nahoru, bod 2%, jo, a teď by to šlo zase znovu, z bodu E do bodu, jo, tadyhle někam, jo, EF, jo, zase na U1, EF, jo, zase by se vrátilo zpátky, a to by bylo o 6%, pak bychom šli znova na 8%, potom na 10% a tak dále. A všimněte si toho, jak vlastně vždycky, když jsme na té přirozené míře nezaměstnanosti, tak se to prostě vždycky jakhle šoupe o 2%, jo, a právě proto to najedu. Jo, jak jsme si říkali, to najedu, je ta míra nezaměstnanosti nezrychlující inflaci, míra nezaměstnanosti nezrychlující inflaci, jo, takže najedu je teda míra nezaměstnanosti nezrychlující inflaci, no a právě to znamená, že to najedu, jo, je ta přirozená míra nezaměstnanosti. Jo, protože se vždycky vrátíme na tu přirozenou míru nezaměstnanosti a vlastně na té přirozené míře nezaměstnanosti je ta inflace 0%, 2%, 4%, takže je to skutečně míra nezaměstnanosti, která nezrychluje inflaci. Jo, zrychlená inflace by byla 0%, 2%, až, jo, plátím 5%, zvlá o 3% navíc, potom o 4% navíc, 9%, jo, potom třeba o 5% navíc, to znamená z 9 na 14, jo, potom o 6%, to znamená 14, ze 14 na jo, 20 a tak dále. Jo. To znamená, šlo by to pořád rychlej, jo. To znamená, šlo by to o 2%, potom by to šlo o, jo, třeba 3%, 4%, 5%, 6%, 7, 8, 9, 10 a tak dále. Jo. A tady vidíme, že se nám teďky šoupe jenom o 2%. Jo, to znamená pořád stejně, to znamená nezrychluje inflaci. A skutečně tohleto je teda přirozená míra nezaměstnanosti a ta přirozená míra nezaměstnanosti je tedy míra nezaměstnanosti nezrychlující inflaci. Jo, že pořád to takhle leze o ty 2%. Jo? Kdyby to lezlo o 2%, tady třeba o 5%, tady zase o 10%, tak to by bylo zrychlující inflaci. Jo? Ale vám to leze pořád jenom o 2%, takže to je míra nezaměstnanosti nezrychlující inflaci. Jo? A tady si jakoby pochopitelně předpokládá, že vidíte, že tady to šlo prostě pořád stejně, jo? To znamená, začalo to tou vládou, která chtěla prostě snížit tu nezaměstnanost, jo? To vyvolalo tu inflaci, to vyvolalo tadyhle to zvýšení mest, jo? A firmy propuštěly a zase jsme se vrátili zpátky. Jo? A všimněte si, že jakoby ono se právě říká, že tohle to funguje prostě takhle v případě, že neexistují nějaký nepředvídatelný šoky, jo? Protože pokud by tu ekonomiku zasáhlo něco nepředvídatelného, tak nám to tohleto vlastně úplně všechno rozhází. Jo? To znamená, že jsme si šoupli sem, jo? Jenže teď vlastně přijde ještě třeba nějaký šok, jo? Který zasáhne ekonomiku, to znamená zasáhne ty firmy, takže se bude ještě propouštět a mohli bychom se třeba dostat sem. Jo? A už by nám to vlastně v tom dělalo bordel. Jo? To znamená, že se předpokládá, že prostě k žádným takovýmhle náhodilým šokům, který by to nějakým způsobem vychylovali, ne, jako by nedochází. Jinak řečeno, pořád by se ten proces takhle vlastně opakoval.
Jo, takhle, jo, pořád by se to takhle opakovalo, takhle, pak zase znova a tak dále. A vždycky by to šlo jenom o 2%. Jo, takže to je přirozená míra nezaměstnanosti a je to tedy takzvané NAIRU, to znamená míra nezaměstnanosti nezrychlující inflaci. No a teď se na to podíváme, tak to podobá se ten náš obrázek aspoň trochu tomu jejich obrázku, no vypadá to, že aspoň trochu jo. Jo? Máme i tadyhle taky, jako vyšli vlastně o 2%, jo, vždycky. Jo? Takže, jo, tak nějak se to podobá. Jo, oni tam těch člověk teda mají jakoby víc, jo. Tak, takže to byla vlastně jakoby přirozená míra nezaměstnanosti, která je současně i tím NAIRU, to znamená míru nezaměstnanosti nezrychlující inflaci.